Takže ahoj, já jsem Sesinka a vítám vás u tohohle videa. A teď je to takový rychlovní video, protože nechci, aby se mě vybil mobil a taky mám docela blbej stojánek na mobil. A kdyby se tady ozývaly nějaký zvuky, tak to je, protože venku prší a tady hřmí. Tady hřmí. No, prostě možná to slyšíte, nevím. A doufám, že to nebudu moc slyšet. A dneska mi přišel balíček z Bezoše a je to úplně boží balíček. Doufám, že v tom bude to, co jsem si objednala a my ho jdeme teda rozbalit. A já to nemůžu stopovat, protože ten mobil mám fakt blbě podložený, takže počkejte. Tatada! Zaškrkala jsem to. Tak. A jdeme to teda rozbalit asi. Tady je dírka. Je to voda, počkejte. Je to voda, je úplně boží, to je boží. Hele, ona vůbec, ale není, jo, to říkala paní, že má na nožičce napsaný no, ale to mě vůbec nevadí, to stejně nejde vidět. A je úplně boží, ona vůbec není odřená, A k tomu byl takovýhle krásný doplněk, počkejte. Krásný doplněk. Budeme se věnovat. Boží, je boží. Prostě úplně boží. Hej, zmiz z mého dohledu. Ne. To je boží úplně. Já jsem ji strašně chtěla, víte, že jí málo posunala a doufám, že to nebude vadit, protože já bych chtěla, aby se taky jmenovala Charlotte, protože se mi to na ní fakt úplně mega hodí. A teď bude asi v této době, tak možná tam bude napsána jednička, balíček Bezoše, protože mi ještě přijde jeden balíček a potom mi možná ještě přijdou 2 balíčky. Takže to je jenom taková informace. Je úplně taková hevoučka. Počkat, já se jenom na něco kouknu. Koukněte se, to říkavatel Muzeum kočky psy. Jo, takže tahle je originální. Není to padělek a je originál, je to originál a dej normálně taky takovou zločkou. Ale je úplně boží. To by bylo asi pro tohle video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak zanechte like, odběr, komentář. Teda jestli odběr ještě nemáte, já se s vámi loučím a ahoj. Je úplně super.